No, ty si říkal, že za mnou přijedeš. No, když já nevím jak, jako kdyby mě tam odvezl, že jo? Jo, jasný, autobus. Jo, a musím ti ještě něco říct. No, co? Tady jeden chlápek mě tak iritoval, že ti musím něco říct, můj kámoš tedy, abych byl přesnější. No. Víš, co mi řekl? Co? Že mám s ním chodit a na tebe se vykašlat. Počkej, to je nějaký kluk? Jo, je to úplný magor. To ti musím říct. On je, je jako gay nebo co? To já nevím, tyhle. On mi řekl, chod se mnou a ne s ní. A prostě on se jmenuje Ogi, neznáš ho, ty jo? Prostě on mi najednou nalezl, já nevím, nějak mě vyhledal na Facebooku a tam mi hned napsal, nechoď jako s tou Bárou jako ty, ale choď se mnou. A to je všechno, co mi napsal. Ježiš. To je nějaký teplouš. No, to bude teplouš, ty jo, asi se mu hodně líbím. Jmenuje se Ogi, neznáš ho? Ogi. Počkej, to mi něco říká, ty jo. Já nevím. Já se na ní podkouknu. Počkej, já se kouknu, jak se jmenuje příjmením, počkej, já to najdu. Jo. Ogi Negrovický. Ježiš, toho neznám. Neznáš? Aha, ne. Já se ještě ani kouknu, ještě ho pořádně vyhejtuju, protože to je náš vztah, ne on. Takže zdravím všechny, já jsem Ogi a vítám vás u další videjka a tentokrát tu máme opravdu hodně netradiční videjko a dneska si zahrajeme Who's Your Daddy, v překladu Kdo je tvůj táta, a všechno si vysvětlíme později, ale nejsem tu sám, jsem tu totiž s kým? Je tu s Petráčkem, Ogi je tady s Petráčkem, no a já vás taky tedy vítám. Jsem Petráček, jmenuji se Petráček, počkej ještě jednu, ty vole. Já jsem se... Takže zdravím všechny, já jsem Ogi a vítám vás u dalšího videjka a tentokrát tady máme opravdu hodně netradiční videjko a tím je Who's Your Daddy, v překladu Kdo je tvůj táta. A jak jste si všimli z názvu, nejsem tu sám, jsem tu totiž s Petráčkem. Zdárek pár lidičky, tady je Petráček, jak už mi říkal Ogi, že jsem tady. No a dneska si tedy zahrajeme Who's Your Daddy. Už se úplně na to těším, až budu mimino. Asi nebudeme otálet a půjdeme rovnou na to, co ty na to? Dobře, ale určitě nejdřív vysvětlíme, o čem ta hra je. Je to vlastně multiplayerová hra pro dva hráče, pro víc myslím, že ani nejde. Kde si založíte svůj server, připojíte se teda a jsou tam dvě možnosti. Buď budete dítě, anebo budete táta. Dítě má za úkol prostě projít tady celý barák a sežrat všechno, co se dá, nebo se prostě jakkoliv zabít. Prostě musíte se zabít, pokud jste dítě. No a pokud jste táta, tak musíte zase to dítě ochránit a všechno před ním schovat, zamknout a takovýhle, aby nemělo možnost, jak se zabít a ohlídat ho po dobu, než skončí hra. Což je podle mě těžší, než když byste byli dítě, Dítě se lépe zabije, než táta ochrání ho. Dobře, takže Petráčku, zakládám server 3, 2... Já jsem ho založil. Já. Sakra, já jsem založil, Petráček smrdí. Dobře. Dobře, já jsem udělal pojď někde, volepi. Jo, jsem tam. Tak, schválně, co jsem? Ne, jsem dospělák, škoda. Dítě to má výrazně mimo. Lehčí. Dítě to má opravdu hodně lehčí. A mojí hlavní prioritou teďka je tady najít zámek, abych tady všechno pozamykal tomu šmejdovi malýmu. Ale ono, najít zámek je většinou hodně těžký. Tati! Ne! Neděli žádný hlouposti, synku. Oh, mňam, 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 mňam. A ještě jednou mňam. Ha, děkuju. Žušu, Kristo, to se baguje. Co tam žereš? Co? Mňam, mňam. Tady lítal koš. Tak, ty jo.
Tedy ve skutečnosti by jsem se už zabil, ale já furt žiju. Tak a teď si vlezeme domů. Tady. Je, tati, to je můj nový domeček, koukni se. Děcko blbý, kde jsi? Tatínku, pojď ke mně, já jsem v novém domečku, pojď ke mně. Na kamerách ho nevidím. V novém domečku. Baby, cože? Tak to bylo rychlý. No vidíte, opravdu dítě to má hodně lehčí. Tak jdeme na to, jdeme znova. Jo, ale teď budu já asi táta. Jo, většinou to tak bývá. Já nechci být tak. Táta, to je tak složitý. Táta má vždycky díl větší část, takže já tady ještě teďka jsem v půstruce. Já bych to děcko zabil hned, prosím tě. Správnej táta. Tady jsou teda taky nějaký skřínky, ke kterým můžete přijít, ale tak lepší je to dole. Dole se můžete líp zabít. Táto, ty schody jsou opravdu hodně strmý. Kde jsi ty, svině? Na schodech, jsou tady jediný v domě. Aha, já jdu do kuchyně. Počkej, ty tu nejsi. Kde jsi? Jako fakt, teď jsi kolem mě prošel, vole. Jo, tady dole. Ono to dítě je opravdu tak malý, že většinou... A, saponát. Ne. Ježiš, to je dobrota. Tak to ne, počkej, já musím... Ty už jsi byl i tady, v kuchyni? Ne. Je, baterky! Ježiš, ňam, baterky. Ňam. A... Vidlička, a co se stane, když strčím vidličku do zásuvky? Jejda. Já už jsem to viděl u nějakýho týpka. Když si vezmete vidličku a strčíte ji do zásuvky, tak vlastně ta zásuvka vybouchne. A ještě v této příležitosti na mě spadnul obraz. Takže úplně nejlepší kombinace. Jdeme znova. A ne, že se tohle budeš učit. A kdyby měl říct tatínek, nejes nikdy tyjo elektřinu. Nejes nikdy elektřinu vidličkou. Ale táto, on je to hrozně dobrý. Dobře, tak jo, jsem fotr. Mrkneme se na kamery. Tady vidíme dítě v postýlce. Co tam dělá s tou lampou? My vidíme na kamerách, jak tady na tebe všechno padá. Teď tady skáčeš po lampě, jak naprostý debil. Ne! Nelez tam! Tam je to dildo. Ale spodní prádlo. Nech to spodní prádlo! Tatínkovo spodní prádlo, nechaj tam, to se nedělá. Tam je to dildo růžový někde. Já jdu najít. Aha, už ho mám. Fakt tam je, co tam bylo vidět. Tak, počkej, ještě tam dojít nějak. Tak jo, my tady musíme všechno zamknout. No moment. Tady půjdeme na lampu. Já si vezmu dildo a zkusím ho dát taky do elektřiny. Ne! Nic, žádná elektřina. Zapojíme to do zásuvky? Ne, dobře. Hele, jako léky jsem našel. Který ti taky strčím, ale... Krucifix. What the fuck? Dildo! Já chci najít zámek. Nech to dildo! Tady je mejdlíčko. Mejdlíčko taky nebudeme papkát. Šup. Tak to je hustý. Koukni, jestli to vidíš na kameře, koukni se, co jsem s tím udělal. Počkej. Běžím tam. Pojď. Počkej, já jdu na kameru. Ukáž. Kde se... Petráček je právě v šuplíku, zkus se zavřít. Petráček úspěšně laguje hru. Dildo se propojilo mezi dvouma těho zásuvkami. Tady jsou ještě nějaký sračky. Moje dildo. Přece nenecháme to dítě zemřít. No, já se jdu zabít už, já už na to kašlu. Ne! Synku, máš rodinu, máš ženu a děti. Je úplně jedno, že tomu dítěti je asi ahoj, půl roku, ale už ahoj, má ženu ocko. A děti. Tak máme tady další hru, Petráček si tady hraje na klávesi. He? Tak to ne. Pojď sem. Dej to sem. Počkej, sebereme Petráčkovi pijanko.
Ocko! To si děláš prdel, ona to tady skáče úplně jak chce. Počkej. Hej, ono to tady přesto nejde normálně. Neviděli jste tady někdo to malý hovado? Ty vole... Nevyžíry ty saponáty. Ty vole, on je v kuchyni, že jo? Koupelna? Ne. Ty vole, kde je? Ne, fakt tě nevidím. Hej, já tě vidím za tím gaučem, hajzle! Tak to vůbec, to si jdu radši pokud na papíre. Počkej. Jdem se zabít. Nech to. Zámek. Počkej, jo, já už myslel, že si mě tu zamknu. Za chvilku jsem vyhrál. Právě teď. To jsem zelený. Krucifix! Já jsem malej Hulk. To jsem si všiml. Tak, jdeme další hru. Tady tě rozbombarduju. Uvidí. Tak, teď jsem tady malý kid. Teď budu pořádný ocko. Zapni kamery, já tady budu dělat nějaký hovadiny. Počkej. Krucifix, jak jsi se dostal na tu postel? Ale já jsem využil tu lampu. Jo a jo? Co se stane, když já dám? Jo, a ono se nic nestane, tyjo, když já dám do zásuvky příbor. To je naprd, mně se nic nestane. Synku. Já chci taky schodit tu lampu. Synku, pilulky a nehraj si s tou lampou. Co mi bereš stůl, tyjo? Dobře ty, pojď, lezeme nahoru. Mě zaprděl, ty Petráčku. Kdyby to bylo z mý kamery, tak prostě tady lezeš ve vzduchu, pohybuješ ještě s tou prdelí, tyjo. Ve mě zaprděl, Petráčku. Počkej, já mám plán. Nech to. Nech to, znamená nech to. Nech to, lampu! To děláš sám, vole. Hej, ta lampa. Počkej. Jde ke mně. Hele. Aha, no já tě jdu zatím ochránit. Ne, tady za tebou. Ty, to je neskutečně zalagovaný. Kruci. Tady to dám, počkat. Tady se mě... Žádný zamykání tam, všechno vidím. Dobře, nevidím nic, no. Dobře, mrkneme se do šuplíčku. Snad tu něco najdeme. Mejdlo schovat. Tak. Takhle hezky. Mejdlíčko. A teď najít klíčky. Kdo tu schodil ten obraz? Jsem byl asi já. Toustovat. Co to jako je? Tohle má normálně dítě v dětském pokoji, jo. To vypadá jak lednička. Jo, tady je ta kamera, která sleduje, ona je tam dokonce vidět, tak to je hezky udělaný. Tak, hele, už je to tu skoro zabezpečení a ještě najít ty klíče, sakra. Vidličku? Jinak tady nahoře. Tam nahoře můžete u toho mimina vidět život a taky možnost co sprintu. Tu schazuješ ty obrazy na ty schody? No já ne. Ale počkej, já ti něco dám. Tady ten zlatý klíč bude možná od těchto dveří. Za sebou máš něco. Dal jsem ti něco na hraní. Koukni. Tady. Obraz? Ne, tady stojím na tom. Ty vole, ty obrazy to tady úplně... Počkej, já ti to hodím sem. Ná, máš to za sebou. Tady. Yeah! Propíchneme tátu. Use knife on dead. Počkej. Ty jsi mě zranil, já mňam, chodím tak mňam. Pomalu.
Ty děcko, dej sem ten nůž. Pojď sem. Že tě zabiju. Co si to snět, já ti dám pilulku. Ne! Tak. Ty jsi mi dal pilulku. Kde jsem jí viděl? Tady byla ještě jedna. Tyjo, to je na prd tohleto. Tak neříkej mi, že jsi uklidil mé jídlo. Tak cípni. Daddy wins! Oh! Ty vole, ty já jsem vyhrál, kámo. To tu dlouho nebylo, že by vyhrál táta. Ono je to většinou hodně těžký. Tak jo, hele, dáme ještě poslední hru. Já si ještě... Ty jsem to chtěl říct, poslední hru. Já si užiju s dildem. Tak, pojď. To je stejně zvláštní vidět, že tady mají všude ty saponáty. A nože normálně i s vidličkama všude ve skřínce. No, nože mají. To je mají na zemi, ty jo. Jo, no, když tam mají malý dítě. To je domácnost. Přesně tak. Pro mě jak dělaný, ne? Přeci. Jo! Zámek. Litujeme, ale všechno tady pozamykáme. A pak když tak můžete vzít ještě ovoce a tomu umírajícímu dítěti to dát. A pojď. Hele, já tady tím... Hej, tak to je luxusní. Já jsem tady vzal koš a zničil jsem tím tady asi 3 židle. Jo, teďka už 6. Tak a teď... Žádný. Teď uvidíš, co se stane. Ne. Takový tak ten super pocit, když... Já mám ten zlatý klíč a já chci otevřít ty malý dveře tady. A ono to nefunguje, tak na co jsou ty klíče? Tady je hodně zamknutých dveří, pojď se podívat. Kde seš? Já ti poradím, hele. To je koukej. Zlatý klíč, tyjo. Tady jsou ještě dveře. Zkus to. Já jsem se zabugoval do schodů. Ty vole, to dítě umí dobře skákat. Po schodech. Jak žabák. Tady ne, taky nefungujou. To bude... A ještě v kuchyni jsou ještě jedny, pojď. Tam to... Pojď do kuchyně, tam jsou ještě jedny zamčené dveře. A ty můžou být taky zajímavý. Ty vole, tak to je na prd, já musím zase skákat ze schodu dolů. Takový parkour tu dělám pro malý děcka. Pojď. Dej si banán, synku. Ho, oh, banán, tvůj? Čí jinej? Kde seš? No já na tebe čekám, no, ještě mi zavři dveře, ty holohnáte. No, teď si zavřu sám sobě, jo. Ne, kde jsi? Ty vole, tady. Mě tu ještě ušlapeš. He? Tady ne, tady jsou ještě dveře. Ty jo, tak tam ještě dolezu. Nefunguje. Tak mi to dej, já to zkusím. Nech mi to. To je moje hračka. Dej mi to! Hej! Oh, tak už víme, co to dělá. Co? Do prdele! Co to... Ty si tím můžeš odemknout věci. Zamklí. Když já něco zamknu, ty si to můžeš odemknout. To je dobrý. Takže šup pro zámek do záchoda, já jsem měl normálně ten zámek v záchodě. Ty jo, ty si to tu všude pozamykal, to je ne... tady to si nezamknu. Ne, nech je doma. Máš tam vidličku, nechceš si jít zapálit? Tady ve vedlejší skřínce já ti ji přímo otevřu, protože jsem hodný ogýsek. Víš co, hajzle, dostaneš pilulky. Ne. Ukej utýc ogimu. Ne. No máš je. Tady máš vidličku, vem si. Hej, vole. Tam máš vidličku, jsem ti otevřel. Jo, vidlička. Ne dneska. Kruci! He, dej mi tu vidličku. Dej mi, já se tak chci nakrmit. Hej. Taková sekunda prostě. Vystačilo, že bys to strčil do té zásuvky.
Tak to ne, kámo. Tak a nebo dáme si ještě poslední teda. Dáme si poslední, teď ježi, já jsem tatínek zase, tyhle, tohleto. Zapni kamery, budu dělat zase hovadiny. A ty se dívej, nechoď sem, já tady budu dělat různý krávoviny. Tak mezi tím tatínek, ty vole, co tam děláš? Stěhuju ti nábytek, táto. Jo! To je opánský v oblečení, škoda, že to nejsou nějaký šortky. Kam jdeš ty? Nezamykej to tam, pojď se dívat na kamery. Jo, já se koukám. Teď tě vidím úplně u jiných dveří. A ta... Hej, já tě vidím. Ty jo, já jsem schodil v televizi. Ne! Zůstaň. Tak. Ne! Já nemůžu parkourovat, asi bych si měl zahrát Minecraft. Jo, tady je ta zbraň, tak zastřelíme tátu. Já propíchnu míč, tyjo. Aspoň lidi uvidíte, co ta zbraň umí. Tyjo, já na tebe použiju dildo, na sermě. Tak, počkej. Ne! Tato! Tu máš, cucej, no, cucej. Takže my si myslíme, že by to pro tohle společný videjko mohlo být všechno. Pokud se vám tohle videjko líbilo a chtěli byste víc takových videí i s Petráčkem, tak nezapomeňte dát like a napsat komentář. A my se s váma teda loučíme. A já se taky s váma loučím s růžovým párátkem, tyjo, tady, to se dává hezky do pusy, jestli o tom nevíte. Jo, tím si můžete vyčistit zuby. Tak, přesně. No. Dáte na tou bílou tekutou pastu. I když ona tam je vlastně, tam je vlastně sama. Končíme a my se s vámi teda musíme už opravdu rozloučit, protože Petráček už, na Petráčka leze puberta. Takže se mějte krásně a čus. Zdárek, párek. To bylo dobře zakončený. Na Petráčka leze puberta. Tak to dohrajeme, pojď. Táto! Počkej, tady jsou ještě dveře. Ale tak to nepůjde na ten zlatý klíček, určitě. Hele, to už je konec, nebo ne? Tady. Jo. Počkej, aha, já furt natáčím.